Takže zdravím příznivce kytary, solový kytary, začínající soláky, pokročilý soláky, mírně pokročilý. Takže v minulém videu jsme probrali dva módy. Dneska se podíváme na mód mixolidický, ten na pátém stupni. Co nám to říká na pátém stupni. Když se podíváme na tu skladbičku, asi to synchronizuju. Takhle synchronizuju, pustíme si tu skladbičku. Takže skladbička je D, C a G. To znamená, to máme na pátém stupni, takže si to zase odpočítáme dolů, jaká je naše primární stupnice. Takže raz, dva, 3, 4. Takže primární stupnici my máme G dur. To znamená 2, 3, 4, 5. Mixolidický mod je na pátý stupni z tóniky. Tudíž máme G-durovou stupnici s jedním křížkem, jo? To je fis. Takže co jak tam hrát? No tak nejdřív si vyzkoušíme, jak nám tam sedí ten mod, ta modální stupnice. Od toho Dčka vlastně hrajeme s primy toho z toho D a navíc my tady hrajeme D major 9. Sami tady hrajeme C major 9, jo? Takže nedržíme tu terci. A klasicky G major. Takže takhle. Takže my se teď na to podíváme. Tady se dobře využívá takzvaný vytahování tónů. To znamená, když já tady mám vytahuju z toho fix do toho G. A z háčka do toho C. Tady. Jo. Takhle můžeme tam vytahovat, intonovat do toho akordu a vytahovat si vždycky ten pod tím tón, jo? Jakoby kivej tón. Takže si tam zkusíme nejdřív zahrát do toho ten mod. Thank you.
tak nějak nám tam jde. Je tady někde, musím ubrat. Vezme mi to do červeného. Jo, a teď se tam zkusíme, protože to je primární stupnici, z který nám vychází ten mod, je G-durová, tak na Dčko nemůžeme hrát G, jo, tak budeme hrát to Fis, jo. Takže začnou od té, když to řeknu jinak, durový sedmičky, jo. Takže začneme od toho Fis. Tady máme jednu výhodu v tuto módu a to je, že tam, kde nám končí ten pár v tom G majoru, tak s Dčkem máme společný tón pro D major 9 a G major. Proto Dčko, ta prima, to Dčko pro Gčko je kvintou. Takže my tu máme, takže na těch čistých intervalech my bychom zahráli celou skladbu. Tak malá technická chybička opět. Takže kde jsem skončil? Máme společnou. Společný tón s tím D majorem a na těch G, C a D na těch čistých intervalech bychom to zahráli. Takže jo, takže takhle nám to tam funguje. Takže jsme si vyzkoušeli ten mod. Takže takhle my to tam můžeme hrát. Jelikož si zkusíme, jestli tam můžeme hrát i arpeggio. Já bych to radši hrál z té tercie, ale jelikož musíme zachovat ten mod, že jo, to znamená, že máme primární stupnici G-durovou, tak musíme začínat z toho D. Jo. Jo, to znamená, že tady to z Facebooku vytahat do toho G, tak budu hrát. To znamená, já na C budu hrát G tón. A na to Gčko můžu hrát D tón. A nebo na Cčko můžu zvednout primární tón. A snížit to do háčka tónu, jo, do tercie toho. Jo. No, takhle to tam můžeme hrát. Takže si to tam nějak takhle zkusíme. Já to nejdřív tady vemu trošku z těch basů, aby to bylo výraznější.
teď si to tady nějak zkusíme. Jo, tadyhle si to zkusíme. Vlastně hrajeme z Dčka tu mixologickou, ale hrajeme to G, jo? Si to tady zkusíme. Mixolydický mod na ukázku, že to stačí. Je to vlastně pátý stupeň a ta linka nebo ten doprovod je docela profláknutý, hraje se ve spoustu písniček, jo. Takže co vám daří, ať vám to hraje, hlavně nic neuspěchejte a někdy příště.